Takže krafteři a krafterky, zdraví vás Slate a dneska tu máme další děkovačku. Takže jdeme na to a bylo to před dlouhou dobou, kdy jsem už dal 100 odběratelů a je to za námi. Takže my jdeme dál. Bylo 200 odběratelů, co bylo už nedávno a během chvilky se zase proskočilo a bylo po 200 a už to táhlo na 300. Po nějaký době, to jsem natočil další videa, už bylo 300 odběratelů, takže za to vám moc děkuju, jsem za to opravdu rád a doufám, že budete odbírat dál a dál a dál a budeme se moc posunovat a bude to furt dál a dál. Asi budeme muset jít zase od červené barvy, protože uvidíme, jak to bude další, bude nejspíš modrá. Takže děkuju ještě jednou moc za 300 odběratelů. A uvidíme se, a tady zombík, no, hodně zombíků, tamhle ten se na nás mračí, takže děkuji ještě jednou a uvidíme se u dalšího dílu z Minecraftu anebo z nějaký hry, takže ahoj a ahoj.